Učiní tak exkluzivně v dnešním pravidelném rozhovoru s generálním ředitelem skupiny TV Barrandov Jaromírem Soukupem. Odvolat z vlády ministra financí Andreje Babiše i premiéra Bohuslava Sobotku, to je podle prezidenta jedno z řešení vládní krize. Tchýni se choval jako otrokář k otrokovi. Nechávali hladovět, až musela žebrat, drželi v otřesných podmínkách. To tvrdí státní zástupkyně o Michalovi Kukovi. Ta ale probíhá za provozu. Pacienti tak místo klidu na lůžku mnohdy poslouchají zvuky vrtaček a bouchání kladiv. Pokračování rozhovoru uvidíte v pořadu Týden s prezidentem. Začíná dnes ve 20 hodin a 15 minut na TV Barrandov. Jak chtějí politici řešit současnou vládní krizi? To odhalí nový politický diskuzní pořad. Duel Jaromíra Soukupa. Sledujte premiérový díl s ministrem spravedlnosti Robertem Pelikánem a předsedou poslanecké sněmovny Janem Hamáčkem dnes ve 20.55 na TV Barrandov. Předseda fotbalové asociace Miroslav Pelta, který čelí obvinění z podvodu s dotacemi, je v nemocnici. Podrobnosti... Možná by vás ani nenapadlo, že mají veverky v přírodě smrtící nepřátelé a ještě navíc mezi ptáky. Jsou jimi kavky nebo vrány. Právě před útokem agresivních ptáků zachránil veverčí rodinku štáb našich kolegů spolu s městskou policií. A teď vyrazíme za krásami naší země. Rybářské úlovky, ruční keramika i legendární štěchovický poklad. To všechno se hledá v obci na březích Vltavy. Voda je tu na koupání trochu studená, ale trampové tu zažívají opravdový ráj. Jejich čísla hovoří jasně. O úplňku stoupá v lidech agresivita i deprese. Zhoršují se neblahé psychické stavy a lidé si častěji sahají na život. Měsíc co měsíc. Ženy podle svých slov hladí po duši, i když jim do břicha zabodává hrot, a dělá to zadarmo. Pěstitelé nesmějí podle nařízení Evropské unie říční vodu k zavlažování používat. Napadené brambory musí likvidovat. Brambodáři ovšem tvrdí, že je to zbytečné.